Pravidelně vás v našem vysílání informujeme o veřejných zakázkách vyhlášených Městským úřadem Hlinsko. Tentokrát se bude jednat o výměnu oken budovy Městského muzea v ulici Havlíčkova. Jde o zakázku malého rozsahu na stavební práce. Předmětem veřejné zakázky tedy bude výměna oken budovy muzea v ulici Havlíčkova. Stavební práce budou zahrnovat demontáž, odvoz a likvidace stávajících výplní otvorů, včetně vnějších i vnitřních parapetů, montáž nových výplní otvorů, začištění vnitřního a vnějšího ostění. Práce budou zakončeny osazením nových vnitřních a venkovních parapetů. Termíny plnění této veřejné zakázky jsou zahájení 1. září a ukončení 30. září. Lhůta pro podání nabídek trvá nejpozději do 4. května 2012.